Ти любишся?
происходит. Это просто Thank you.
tak odberaj pryč! Motorová příkačka vodí zdroj na místě, rozdělovat dřeby. První pravci, levý praporek věce, druhý pravci, pravý praporek věce, útokem, set!
Thank you.
ten úplně za tábor, po kousek vedle. Stále, ale ne celou dobu. A kousek vedle, jo? No, tak si... Jak ten byl hrozný. Podívaj se na ty... Thank you.
Asi to přijde uklidit dneska. Thank you.